Moni, myslím, že si musíme zahrát. Klidně, zvlášť když mám šanci vyhrát. To se ještě uvidí. Co se to děje? Necháme se vtáhnout. To bylo tvrdý přistání. Kde to jsme? Myslím, že v naší hře. Super. Podívej, to jsou KitKaty. A Huba Buba Švejky. Těch je. Úžasný, tuhle hru miluju. Ahoj všichni. Pláni pizza. Zajímal by mě, s čím je. Pojďme se na to podívat. Voní po čokoládě. Skvěle voní. A co máš ty? Mám žvíkačkovou pizzu. Přesně jak jsem si myslela. Určitě chutná líp, než to je čokoládová. Mimochodem taky krásně voní. Je tak sladká. To je vynikající. Miluji žvejku. Na setě není nic lepšího. Jsem blázen do té chuti. Jo, toho jsem se hnedka všimla. O dobrém jídle nic nevíčes. O takové pizzy se nemůžeš odtrhnout. Mohla bych to žvíkat věčně. Skvělý. Je to nejlepší žvejka, jako jsem kdy ochutnala. Zapomněla jsem na bubliny. Podívej se, co umím. Skvělý, to je zábava. Říkala jsem ti, že to s jídlem umím. Mimochodem, když kousek pizzy takhle sroluješ, perfektně se ti vejde do pusy. Zapamatuj si to. No, ještě mi něco zbylo. Chci si užít se poslední chvíle. Tuhle pizzu si budu pamatovat navždycky. Myslím, že už jsi jí dojedla. Ach jo, proč šla tak rychle? Všechno dobré jednou končí. Teď se vychudnám já lahodnou pochoutku. Čokoládová pizza je určitě parádní. Je tak dobrá. Opravdu bych ji ráda ochutnala. Myslím, že když se jeden kousek dám, že se ničeho nevšimne. Měla bych to zkusit. Je tak dobrá. Jsem si jistá, že určitě není horší než ta tvoje žvíkačková pizza. Hej, kam se poděla moje pizza? Moniko, vrať mi ji! Ale já jsem chtěla jeden kousek. A já ti mohu dát zbytek své žvíkačky. No to ne. To pro mě není výhodná výměna. Tu žvíkačku jsem měla v puse. Nemyslela jsem si, že jsi tak háklivá. Neruš mě. Chci si vychutnat svoji skvělou pizzu. Ale jestli se o ní podělíš, společně to zvládneme rychleji. I když já už mám jiný plán. Stejně dostanu to, co chci, uvidíš. Děs určitě není na takové překvápko připravena. Co se to děje? Proč letím nahoru? Příjemný let, Jess. Já se bojím výšek. Vrať mi zpátky na zem, prosím. Musím si pospíšit a sníst pizzu, než jí ta bublina praskne. Skvělý. Je vynikající. Mám ráda čokoládu stejně jako žvejky, to se musí nechat. Je tak jemná, že se mi prostě rozplývá v puse. Tyjo, to je paráda, jsem ve smíru. Co bude dál? Maminko, mimo jsem ještě ne. Pomoc, praskla mi bublina, padám. Ta pizza byla úžasná. Najedla jsem se do syta. O, myslím, že se tě srací. Máš pravdu, Moniko, jsem to já. Co se stalo s mojí pizzou? Snědla jsi ji? Jasně, že ne. Obrovská čokoláda a sušenka od Milka, to je štěstí. Velká Huba Buba, paráda. Už dlouho jsem se chtěla hezky prosečit čelisti. Bude spravedlivé, když tradičně začnu já. Bože, nemůžu věřit, že mám takový štěstí. Tahle sušenka je tak krásná, že ji nechci zničit. Ale chuť, pošpáhnout se na tak sladké pochoutce, má stejně navrch. Je to vynikající. A je v ní i mléčná náplň. To je paráda. Ještě jsme se do této výzvy zapojili. Jinak bych nic takového neochutnala. No, už zbývá jen jedno sousto. Jsem tak plná. Ale nelituju toho. Ty jsi tak vtipná, Moni. Co se směješ? Trochu ses nefoukla. Měla by ses trochu odpočinout, než jedno strávíš. Já jsem tlustá, to je hrozný. Nefňukej. Já vím, jak se dostaneš zpátky do formy.
Stačí se jen zacvičit. Ježiš, to je tak těžký. Nemůžu to zvednout. No, tady to máš, Moni. Jsi si jistá, že to pomůže? Nejsem zvyklá na těžké věci. A padám! Vypadá to, že na cvičení opravdu není zvyklá. No to ne, podívej se, jak mi to jde. Může to zvedat leže? To je ono. Nakonec to bylo docela jednoduchý. Jak se vám líbí moje postava? Pěkně jsi na sobě zapracovala, jsem na tebe hrdá. Teď je se na tobě. Tohle je úkol, který rozhodně zvládnu. To je ta dobrá živejka. Skvělý. Nebude těžké jí sníst. Podívej, šla skoro půlku za sebou. To je dobrý tempo. A je to. Zůstane sladké vzpomínky. Vlastně jsem zapomněla na tu druhou půlku. Já jsem prostě začala fukat bubliny. Jo, a teďko máš vejku po celém obličeji. Už jsem se to očistila. Škoda, že to musíš jenom vyhodit. Co to je? Zdá se, že mi někdo ukradl žvejkačku. Moniko, důkazy vedou přímo k tobě. Proč mi furt kradeš jídlo? Budu tě muset svázat, aby se to už neopakovalo. Myslím, že naše víza probíhá skvěle. Užívám si to. Ty ne? Dáš si žvejkačku? Vidím, že ne. Dobrá, zvládnu to sama. Můžeš mi věřit, je vynikající. Jess, neměla by se fukovat ty bubliny. Není to tvoje parketa. Ale ne, Monika skončila v bublině. Zdá se, že měla pravdu. Pust mě odsud! No, to je fakt skvělý. Teď jsem přilepená k podlaze. Ale to není to nejhorší. Jess, jak se tam máš? Nevím, čemu se směješ. Já se vůbec nesměju. A vypadá to fakt vtipně. Páni, obrovský balík Nutelly. To mám radost. Podíváme se, co mám já. To je spousta žvejkaček. To je skutečný poklad. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Podívej se na to, Moniko. Mohla bych se do nich potopit hlavu. Nevím, na mě to neudělalo dojem. Ale Nutella, ano. Je tak čokoládová, to je nádhera. Ráda bych se v ní koupala. To vypadá opravdu lákavě. No, myslím, že mi zapomněl dát lžičku. S čím ji budu jíst? No, budu muset použít ruce. I když je to tak vlastně lepší, chutná to tak líp. Ráda si olizuji dobroty z prstů, je to tak zábavné. Jo, a velmi nehygienické. Fuj. Jen mi závidíš, přiznej to. Hej, co to je? Nemohla jsem si pomoct a rozhodla jsem se ochutnat přímo z balíku. Moniko, proč jsi to udělala? Mám teď Nutellu po celém obličeji. To ještě není všechno. Tak a je to. Doufám, že to bude stačit, abys mu už dál nalezla k mé Nutelle. Nakreslila jsem mi fousy. Dobrá, přestírujeme, že jsem kočička, která si olizuje. Skvělý nápad, nebudu si do toho plést. Mimochodem, vymyslela jsem něco, co se dá použít místo lžíce. Myslím, že tahle tyčka se bude hodit. Nechápu, co máš za lubem. Kam jdeš? Potřebuju mrazák a to hned. Chci si udělat čokoládovou zmrzku. Na chvíli to tu nechám. Doufám, že můj plán vyjde. Na to se budeme muset chvíli počkat. Pohlídám čas. Páni, jak rychle letí. No, je to tak lepší. To znamená, že už si můžu dát zmrzku. Vypadá to, že už je zmrzlá. Paráda. Honem, ukaž mi, co se udělala. Musíš být trochu trpělivější. Podívej, už to vyndávám. Tak, a tady je můj čokoládový megananuk na tečce. Myslím, že je to úplné mistrovské dílo. A ta chuť. To byl skvělý plán, páni. Sama jsem naprosto nadšená. Já chci taky lízat. Je to opravdu dobrý. Co si myslíš, že děláš, Jess? To je moje zmrzka. No jo, prosím tě. Jen jsem chtěla trochu ochutnat. O co jde? Nemůžu se od toho otrhnout. Škoda, že už bylo tak málo. Myslím, že to sníženo najednou. Tak a teďka už je budu potřebovat. Hele, neházej tu odpadky. No, když už jsi skončila, mrhnu se na svoje. Jdeme na to. Myslím, že to bude chutné a zábavné.
Zajímal by mě, jestli zvládnu sníst tolik žejkačky. No, vždycky můžeš požádat o pomoc. Já jsem tady. Nejsem zvyklá pochybovat o vlastních schopnostech. Určitě to zvládnu. Hlavně nikam nespěchat a užívat si života. Začínám se do té chuti dostávat. Líbí se mi to. Měla by sedět, jak ty báječné žejky chutnají. I když moje čelost už je trochu unavená. Ráda bych tě upozornila na to, že všechny obaly házíš na mě. Promiň, nedával jsem pozor. No dobrá, nech mě to uklidit. Chvilinku. Stačí odfouknout fénem, nic složitého. To je příjemný pocit. Mé vlasy tak krásně vlají ve větru. Vidíš, říkala jsem ti, že to není žádný problém. A co kdybych použila fén na vlasy a udělala z toho jednu velkou žvejku? To je zajímavý plán, to stojí za vyzkoušení. Dokázala jsem to, Moni, vidíš? Úžasný. Podívej se, jak je ta žvejkačka tekutá. A jaký budeš jíst? Něco mi napadlo, ale potřebuji tvoji pomoc. Vezmu si trichtýř a ty mi budeš jít do pusy. Moni, vedej si skvěle, jen tak dál. Žvejkačka už došla. Cítím se trochu divně. Je to, jako by ses nafukovala. Aha, a jdou mi takové bubliny. Že jsme celé od žvejkačky. Omlouvám se, já jsem nechtěla. Žvíkačka nebo čokoláda? Napište nám do komentů, co byste si vybrali vy. Máte čas na rozmyšlenou, dokud neskončí nepovedené záběry z natáčení. Mimochodem, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like. Brzy se uvidíme, ahoj!